Skutečně na procházku míč, sebral ho Rajtoral, Limberský. Teď už je to na improvizaci hráčů Plzně. Procházka se zbavil protihráče a je to gól, který střílí Aydin Mahmutovič. Plzeň vede 1-0. Po standardní situaci Václav Procházka se dokázal prosadit v souboji 1 na 1 a tahleta přihrávka je luxusní do té kapsy mezi brankáře a obránce. Tady těžko stopeři ani brání. Procházka, balon dopředu na Mahmutoviče, ne, je to Petržela a je to gól na 2-0. Tak v 21. minutě se Plzeň ujímá vedení 2-0. Vynikající přihrávka Václava Procházky a Milan Petržela si seběhl z krajního prostoru do prostředka, tam ho obránce Ziv vůbec nezachytil, stoper o něm samozřejmě neví.